Zálužský televize Nova. Ten, kdo se ještě teď rozhoduje, že se zbaví svých dluhů a exekucí v rámci druhého kola milostivého léta, má nejvyšší čas. Oddlužovací akce totiž končí ve středu 30. listopadu a do té doby musí mít exekutor na účtu jak původní dlužnou částku, tak odměnu, která je tentokrát 1815 korun. Začal boj s časem. Kdo se chce ještě strašáka jménem exekuce za cenu co nejmenších ztrát zbavit, musí okamžitě jednat. Pokud máte exekuci například za neplacení nájmu v obecním bytě nebo dlužíte státu na zdravotním pojištění, ještě pořád vám několik dnů na oddlužení zbývá. Fyzicky dojít do exekutorského úřadu, tam požádat o to vyčíslení a v zásadě to okamžitě zaplatit, protože teď už se to skutečně už jinak stihnout nedá. Všechno další se potom procesuje už po 30. listopadu. Nutné je také zaplatit exekutorovi. Částka je předem jasně daná. Se mění odměna exekutora. Z původních 750 korun plus DPH se to zvedá na 1815 korun. Milostivé léto původně mělo pomoci těm, kteří měli dluhy vůči státu. Nakonec se ale připojili například i některé banky. První kolo využilo asi 30 tisíc dlužníků. Zbavili se 50 tisíc exekucí za 1,6 miliardy. Odhaduji, že ten zájem o milostivé léto bude trochu nižší než o milostivé léto 1, což mi mrzí. Podle samotných exekutorů je milostivé léto pouze obrovskou administrativní zátěží pro stát a výsledek v prvním kole to nevyvážil. Bylo takto zastaveno v rámci milostivého léta asi zhruba přes 50 tisíc exekucí, což je zhruba 3% z toho celkového možného počtu exekucí, které by mohly být v rámci milostivého zastaveny. I tak je ale oddlužovací akce jedinečnou příležitostí se exekuce zbavit. Třeba pokud dlužíte pražskému dopravnímu podniku a kvůli penále, úrokům a dalším poplatkům vám vzrostl dluh na desítky tisíc, až do středy máte šanci z toho vyjít jen za 3339 korun. Kdo milostivé léto nestihne, musí si počkat na nový zákon. Připravujeme teďka velkou novelu insolvenčního zákona, která by to měla zjednodušit a hlavně zkrátit tu dobu oddlužení z 5 na 3 roky. V Česku je pořád více než 700 tisíc lidí v exekuci. Celkový počet exekucí je 4,5 milionu a třetina z nich je vůči státu. Filip Pultár, televize Nova.